Ahoj, Broňa, Borderlands. Pokračuju. Nevyhražoval Claptrap, když jsem šel do Circle of Slaughter, Middle of Nowhere Bounty Boardsů, zase nějaký mise. Tak jsem říkal, chci udělat všechny. Panacea Shield. Za trest. Scavenger Machine Gun. A jo, předpokládám, že je taky v Salt Flats. Jo, taky v Salt Flats. Já jsem se nepodíval kudy do Salt Flats, ale předpokládám, že by to mělo být, mohlo být. To mohlo být někudy z Trash Coast, kde to byla poslední mapa, kterou jsem objevil. Tak někudy z Trash Coast. Ne. Přemýšlím, jestli jsem nezapomněl na nějaký Claptrap Rescue. Vím, že jeden je ještě v Salt Flats. Ještě v Salt Flats. Pak mě zbývá... Jo, ten bude někde v Crimson Fastness asi. Nebo někde tam. Neotravujte. Říkám, neotravujte. Panacea. Já jsem se na ní vůbec nedíval. Tak to takhle dopadá. Správně? Ještě ne. Přesední. Salt Flats, Baron Flint. Claptrap, Baron Flint i ta scavenger mise je všechno na jednom místě. Žádný stres. Thank you.
uvnitř tady té lokality. Zájem, povídám. Pozvání. Takový příjemný. Health boost 30%, 413. 480. Ale 30% health boost je 30% health boost. Teď mám 580 zdraví, jak vidíte dole. Teď mě to přidalo ještě 30%. A díky tomu, že mám vlastně ten survival mod, tak mě to přidá samo. Wow. Říkám nabídka. Takže 880, tady je 728, 700. To je větší zranění, stejný magazín, o trošičku menší accuracy, větší reload speed, menší recoil. Ale ten damage je znát. Soul. Máme lepší. To nemá recoil. Ty ale to je neuvěřitelný. Peněz máme jak šlupek. Jako. Wow, tohle je brokovnice. Tak. Peněz máme jak šlupek. Burst fire count, nemá recoil. Vezmu si svůj liquid a sem si dám. Defli kobru sem. Battle Rifle sem a Battle Cobru sem. A
jsem měl doteď. Já ani tolik nekope. Ale ta nemá recoil reduction. Ani nekope. To prostřední, já jsem se ani nevšiml, že by někdo, že by kopal někdo. Trošku, ale jenom trošku. Opravdu jen trošku. Tohle má největší damage. Musíme. Takže Baron Flint. Sejmout. Sejmout 4 randry. Otravujte tady, runry hledám, ne vás. Já to radši objíždím z větší dálky. Další pán na holení. Tamhle. Někdo další? Nebojte se, a mě nezdržujte. Tím stěrem bude Crimson Fastness. To je ještě brzo. Já tě viděl. Já
zaseknu se mě zdají. Hotovo. I shall. Tudy vstoupit. Se zdálo, že jsem tady viděl nějaký automaty. Jsem ten zdál. Halucinace. Halucinace. Enter my humble abode. Kterým směrem vcházím? No to je ve finále jedno. Kope trochu, viď? Fyván. Přežil. Jsem tam jiný možný. Tohle by měl... Ouch, granát. Tohle by měla být ta nejsilnější. Já jsem vstoupil tudy. Tudy jsem ale vůbec nechtěl. Si ty granáty. Jo, slušná. Teď zkusím tu druhou, co nemá akorát... Co... Zpět je má recoil reduction. Ale dobrý recoil reduction. No, to možná bude lepší. Tohle je ta, kterou jsem měl původně. Potřebuji nějakýho Bandit Raidera na úrovni 29. Nezdrhejte mi. Tak jo. Tak jo. Takže... Tuhle si nechám. A k tomu přihodím klasicky shotgun. Tohle si nechám a k tomu klasiku. Jo, chtěl jsem zkusit tuhle shotgun vlastně. Klasiku. Tak. Out,
ono to opravdu je výbušný. Ha, zajímavý. Zajímavý. Time to die. As you say. Ne, to se mi nelíbí. Fire rate je fire rate. Tak, tady někde je claptrap. Nejdřív to tady projdu a vyčistím. Pro jistotu. Může by byl claptrap až cestou zpátky? Měl by být už na začátku. Tady někde na té straně. Tady je claptrap. A v dalším díle budu pokračovat. Soulflats. Broňa se loučí. Zatím ahoj.